Používám přípravky od značky Eucerin, čistící vodu, někdy peeling proti akné a hydratační krém. Takže to nedokážu takhle jakože vyjmenovat, protože jich mám opravdu mnoho. Naše rodina používá Sembík, jako skoro celá naše rodina. Ano, holka opravdu jsem, ale příště na takové otázky odpovídat nebudu. Sembík. Nejdříve začnu touhle bílou stranou, kterou si namažu. Použiju řasenku číslo 2, zrubuju štětečkem a přetřu i dolní řasen. Sembík. Ale příště na takové otázky odpovídat nebudu.